Dobrý den, moje jméno je Josef Sviták a v tomto videu představím portfolio a strategii určené pro klientku Agátu Přednickou. Esence mé strategie jsou 4R, principy, podle kterých jsem analyzoval potenciální investice. Portfolio se primárně dělí na dvě části, volatilnější a stabilnější. Dále je kapitál diverzifikován do řady instrumentů, jako jsou akcie, ETF, komodity či kryptoměny. V mé strategii volatilnější instrumenty byly analyzovány z hlediska růstového potenciálu. K tomu se využily dvě metody. SWOT analýza a reverzní DCF model, který vypočítává implikovanou složení roční míru růstu akcie přes určité období. K valuaci akcí využívám dvě metody. Relativní, kde poměřuji valuční poměry jako je PE, PB nebo EV/EBITDA s podobnými firmami, a DCF, ve který odhaduji budoucí hotovostní toky a pomocí diskontové sazby se doberu k pravé vnitřní hodnotě akcie. K rozhodnutí implementovat valuaci do mé strategie mě vedl pán Trh, vystupující ve slavní knize Benjamina Grahama Inteligentní investor. Dobrý den. Čau brácho, už jsi slyšel opět s .com? Ne. Tak to teda nevíš, o co přicházíš. Toto je nový Microsoft. Toto je víc než Microsoft. Když se koukni na toho psa. A kolik vlastně ta firma vydělává? Hele, to je maličkost. Riziko se dělí na dvě části. Kvalitativní, jako je makroekonomické dění nebo geopolitické hrozby, a kvantitativní, které se jednak zabývá volatilitou a využívá metriky, jako je beta, směrodatná odchylka nebo Sharpey poměr, a také se zabývá solventností a využívá měřítka, jako je dluh ku aktivům, dluh ku vlastním kapitálu, Altman Z-score nebo čistý pracovní kapitál. Dále je riziko sníženo v mém portfoliu investicí do historicky bezpečného stříbra a zlata. Abych viděl, kolik moje investice mají vydělat, musel jsem si nejdřív spočítat cenu obou cílů. Krátkodobý cíl, počítáme-li s luxusním výletem a s návštěvou všech turistických destinací, bude stát 370 000 korun. Na tento cíl jsem tedy alokoval 26,2% kapitálu s očekávanou složenou roční mírou růstu 13,2%. Na dlouhodobý cíl milionů korun jsem alokoval 73,8% kapitálu s očekávanou složenou roční mírou růstu 4,9%. Nyní předvedu aplikaci 4R na dvě různé pozice v mém portfoliu. Jako ukázky jsem si vybral akci Merck & Co. a ETF EQQQ. Merck je americká biofarmaceutická firma, mimo jiné vyvíjející nové možnosti léčby a medicíny. Akci jsem alokoval 7,5% kapitálu a je součástí dlouhodobého cíle a stabilní části portfolia. Složenou roční míru růstu hotovostních toků ku vlastnímu kapitálu Mercku jsem odhadl na 0,6% přes následujících 5 let. Terminální růst jsem odhadl na 0,5% vzhledem k několika optimistickým indikátorům. Například Merck plánuje více investovat do technologií a zrekonstruovat business model. Diskontovou sazbu jsem vypočítal na 7,3%. Tyto hodnoty mi pomůžou v DCF modelu. Jak v relativní, tak DCF valuaci vykazuje Merck slibná čísla. V relativní valuaci mám menší valuační poměry, ale vyšší profitabilitu. Podle DCF modelu je Merck s již zmíněným růstem a diskontovou sazbou podhodnocený o 12,87%. Merck je taky velmi bezpečná akcie. Nehrozí mu žádná makroekonomická rizika či geopolitické hrozby, má takzvaný ekonomický moat, má betu 0,4 a směrodatnou odchylku 0,23 a je také velmi solventní, z dluhu k aktivům 0,6, dluhu k vlastnímu kapitálu 0,78, čistým pracovním kapitálem 1,3 a Altman Z-scorem 3,9. Merck se také shoduje s hodnotami paní Přednické, zaměstnává mnoho žen v důležitých pozicích, jako je Caroline Litchfield, CFO firmy. EQQQ se skládá ze 100 největších firm na americké burze Nasdaq. Poměrový ukazatel nákladů je 0,3% a ETF je distribuční, přičemž klientce doporučuji dividendy reinvestovat. ETF jsem alokoval 10% kapitálu a je součástí dlouhodobého cíle a stabilní části portfolia. Od ETF očekávám agresivní vysoký růst, vzhledem k tomu, že technologie jsou stále více integrovány do globálních ekonomik. Když je ETF volatilnější než tradiční indexy, jako je S&P 500, je pořád relativně bezpečné s betou 1,16, směrodatnou odchylkou 0,18 a Sharpey poměrem 1,18, což naznačuje vysoký výnos ku riziku. Abych to shrnul trochu pomalejším tempem, paní Přednické doporučuji investovat do komodit, kryptoměn, akcí a ETF a při analýze využívám především fundamentální analýzu a různé již zmíněné modely a také statistická měřítka rizika.